And we continue now with the series. Pokračujeme nyní v sérii nazvané Církev. Dostáváme se ke druhé lekci s názvem Boží nádoba. Naše čtení bude z 2. královské 2. kapitoly 19. až 22. verš. Mužové města řekli Elíšovi: Hle, v městě se dobře sídlí, jak náš pán vidí, ale voda je zlá, takže země trpí neplodností. I řekl: Podejte mi novou mísu a dejte do ní sůl. Podali mu ji tedy. Pak vyšel k místu, kde voda vyvěrala, hodil tam sůl a řekl: Toto praví Hospodin, uzdravuji tuto vodu, už nikdy odtud nevzejde smrt či neplodnost. A voda je zdravá až dodnes, podle Elíšova slova, které promluvil. Budeme se nyní hlouběji zamýšlet nad povahou a úlohou té zvláštní Boží nádoby nazvané církev. Dokud nepochopíme církev z pohledu Boha, budeme se soustavně potýkat se zmatky a neefektivností. Je veliký rozdíl mezi těmi, za jejichž pohnutkami stojí nespokojenost, averze a názorová různost, a těmi, na kterých spočívá tlak nadpřirozené vize, což je jinými slovy vnitřní reakce na Boží působení v podobě bolesti v srdci. Tato vnitřní touha již byla vyjádřena dávno v minulosti v Žalmu 137, 1., 2. a 4. až 6. verš. U řek babylonských, tam jsme sedávali s pláčem ve vzpomínkách na Sion. Své citery jsme v té zemi zavěsili na topoli. Jak bychom však mohli zpívat píseň Hospodinovu v té cizí zemi? Jestli Jeruzaléme na tebe zapomenu, ať mi má pravice sloužit zapomene. Ať mi jazyk přilne k patru, nebudu-li si tě připomínat. Nebudu-li Jeruzalém považovat za svou svrchovanou radost. Důsledky těchto tužeb srdce jsou vyústěním krystalizace Božího záměru, trvajícího již od věčnosti. Tou nejzásadnější věcí, která se nachází v Božím srdci, a k níž se upírá zájem všech těch, kteří jsou s Bohem zajedno, je to, co známe pod pojmem Dům Boží a Boží město. Řekneme-li nejzásadnější věc, míníme tím to, co je věčným naplněním všech Božích prostředků a metod. To, co je prvořadé a konečné, je místo uctívání a sláva náležející Bohu v tomto vesmíru. Tento faktor bude stát v pozadí všeho, o čem zde budeme hovořit. Pokud byste se mě zeptali, co je hlavním tématem a předmětem Božího zjevení v písmu, pak bych s velikou dávkou jistoty odpověděl, že toto. Za prvé, je to osoba Pána Ježíše Krista, jeho kříž, smrt, pohřbení a vzkříšení. Za druhé, je to církev neboli dům Boží. Za třetí, je to Kristův druhý příchod. A za čtvrté, Boží město. Samozřejmě se tam nacházejí ještě další, avšak tato témata jsou ve srovnání s nimi prvořada. Je nesporným faktem, že osoba Pána Ježíše, coby Boha zjeveného v těle, je podstatou všech zjevení. Chceme-li plně pochopit význam příchodu Pána Ježíše Krista a odhalit jeho pravou hodnotu, potřebujeme kříž.
Chceme-li představit celý obsah tohoto zjevení, potřebujeme církev. A chceme-li definovat podstatu tohoto zjevení, potřebujeme město. Jedině tehdy budeme schopni vést ostatní k poznání osoby Krista. Bůh začíná křížem. Pokud je dům domem Božího Syna a město městem velikého krále, pak základem domu i města je kříž. Existuje pouze to, co vzešlo od Boha. Kromě toho, pokud jsou zde dům i město pro Boží slávu v Kristu, a pokud jsou zde pro jeho všeobecné uctívání, pak kříž představuje podstatu uctívání a cestu slávy. Protože pouze kříž odstraňuje vše, co nepochází z Boha. Abychom byli ještě přesnější, pokud Pán přemýšlí o lidu své slávy, prostřednictvím něhož bude zjeven jeho syn, pak bude tento lid především lidem oltáře, to jest mrtvý vůči tomuto světu. Vše zahrnujícím tématem písma je podle mého názoru skutečnost, že kříž je potvrzením odvěkých božích práv. U kříže a v kříži jsou všechna boží práva od věčnosti potvrzena a uznána. To je podstatou Golgoty. Bůh má svá práva. Bůh má právo, aby mu celý vesmír prokázal absolutní, jedinečnou a bezvýhradnou úctu. A uznal, že vše náleží Bohu a že nikdo jiný ve vesmíru nedrží přednostní práva. Tato skutečnost je shrnuta v osobě Pána Ježíše Krista. On, Ježíš, zjevuje Boha skrze sebe samého, uspokojuje Boží nároky tím, že obětuje sebe samého ve světle své jedinečnosti a svého postavení vůči Božím právům. Bůh skrze svého syna stvořil svět pro svou slávu. Duch svatý byl aktivním činitelem při stvoření světa pro Boží slávu, tak, aby celá země byla naplněná jeho slávou. Stejně tak je Duch svatý aktivním činitelem i při vykoupení celého světa pro Boží slávu. Nádherná píseň vykoupených je při završení díla Golgoty zhrnuta do jediné věty. Bohu vykoupil lidi. Zjevení 5. kapitola 9. verš. Vykoupení je konec konců pro Boha. Spočívá v navrácení práv náležejících Bohu a Duch svatý se na tomto díle vykoupení podílí. On je aktivním činitelem tohoto díla, jehož cílem je Boží sláva. A uctívání tedy ve vší své hloubce a plnosti je klíčovým slovem. Velmi jasně je to patrné na konci věku, kdy Bůh bude uctíván celým vesmírem, kdy budou znít nejrůznější písně uctívání, kdy rovněž zazní píseň 144 tisíc označených uctívajících Boha a Beránka, Zjevení 7.4. Následně se rozezní píseň velikého zástupu, který nikdo nedokáže sečíst, jež bude uctívat Boha a Beránka. Pak je zde ve Zjevení 7.9
odhaleno uctívání šelmy, což je další konečné vyvrcholení. Jsou zde odhalena dvě konečná vyvrcholení uctívání. V rámci toho, čemu říkáme čas, probíhá souběžně uctívání těchto dvou bytostí. Nebo také dvě formy uctívání. Uctívání šelmy trvá od chvíle, kdy Lucifer získal ve svém postavení část andělů na svou stranu. Když se Satan rozhodnul usilovat o zaujmutí Božího postavení, byl motivován touhou stát se objektem uctívání nebeských bytostí namísto Boha. Cílem veškerého Satanova snažení je vždy uctívání. On po uctívání touží, a tak od dob jeho pádu zde probíhá ještě jeden druh uctívání. Satan strhl své společníky s sebou, jsou to ti anděle, kteří si podle Bible nezachovali své původní postavení a o kterých je řečeno, že jsou drženi ve věčných poutech temnoty. Pak se Satan objevil zde na zemi a opět proto, aby se zmocnil Božího postavení v uctívání jeho stvoření. Bible nám zjevuje, že zde uspěl a díky svému dobyvačskému úsilí a podlehnutí člověka se stal Bohem tohoto věku, knížetem tohoto světa. Dvojí uctívání se stalo realitou. Od doby pádu Satan vytvořil duchovní systém uctívání, který lze pozorovat po celý běh dějin. Kdykoliv a kdekoliv byly Bohu přiznány prostřednictvím obětí jeho práva, vždy se tam objevil Satan a snažil se do uctívání zasáhnout. Ve chvíli, kdy Abel Bohu přiznal jeho práva a vstyčil svůj obětní oltář, postavilo se do cesty tomuto svědectví zlo. Přišel vrah s cílem protivit se tomuto svědectví a zničit jej. A pro ten účel si použil Kaina. Kain také vybudoval oltář a v zatemněnosti své mysli předstíral, že uctívá Boha, nikdy se však k němu nepřiblížil. Satan této situace využil k rozmíchání uhlíku pýchy a žárlivosti. A protože se ďábel Kaina zmocnil, stal se Kain nástrojem v boji proti uctívání Boha. Ďáblovi úklady leží hluboko. On ví, co dělá. Prostřednictvím tohoto druhého uctívání vystupuje proti uznávání Božích práv. To je uctívání Boha, což lze pozorovat od dob Abela podnes. Proto Bůh tak nenávidí modlářství. Jedinou odpovědí na tento problém je kříž Pána Ježíše Krista. Skrze věčného ducha nám Kristus poskytl na Golgotě řešení. Na Golgotě nedošlo pouze k vyřízení účtu se starým člověkem, byl to také Boží trůn, za který se tam Kristus postavil. Byla to svrchovaná a všezahrnující Boží sláva, za kterou tam Kristus bojoval. Na kříži konfrontoval vše, co se vzpouzelo proti trůnu
victoriously. A utkal se s tím vítězně, čímž své osobě navěky zajistil všechna ta věčná a univerzální boží práva. Je bez debat, že Bůh bude uctíván v celém vesmíru a že jeho sláva ten vesmír naplní. Ježíš Kristus je v boží přítomnosti a je tam jako vítěz nad vším, co se stavělo proti božímu trůnu. Je to něco úžasného. On řekl, zde jsem, abych konal Bože tvou vůli. Židům 10.7. Když hovoříme o poznání a konání Boží vůle, kež nám Bůh pomůže pochopit důležitost této vůle. Boží vůle neznamená nic více a nic méně než to, aby Bůh byl každým a vším oslaven a aby se stal ústředním předmětem uctívání ve vesmíru. Ti z nás, kteří celé pochopí úplný význam kříže, což je Boží vůlí pro každého člověka, zakusí tvrdý útok ze strany Satana. Ještě se divíte, proč Satan nenávidí kříž? Ještě se divíte, proč se všemi možnými prostředky snaží umístit kříž stranou zájmu? Už chápete, proč se téma kříže vytratilo z dnešních kázání? Nevidíme snad, že každý, kdo uchopí duchovní význam kříže, se postaví celému nepřátelskému systému vytvořenému ďáblem? Měli jsme možnost vidět Abela v nejranější a nejjednodušší formě kříže v podobě přinesení krvavé oběti. Když se uchýlí ke krvavé oběti a oltáři, okamžitě vystupuje proti Satanovi. V drsném kontrastu s tím znějí slova Ducha Svatého o Kainovi, o němž říká, že byl z ďábla. 1. Janova 3.12. Satanův boj o nadvládu pokračoval i v životě Abrahama, Josefa, Mojžíše a Ester. I v příběhu Daniele nacházíme stejnou věc. Jsou zde dva bohové, jeden ustanovený Nabukadnezarem a pak pravý Bůh. Otázka zní, který z nich bude uctíván? Daniel neváhá ani na chvíli. Jeho rozhodnutí je jasné. Já a můj dům budeme sloužit Hospodinu. Je to jedině Jahve sám. Vidíme také, že tímto rozhodnutím se Daniel postavil tváří v tvář moci stojící za tímto světovým systémem a v konečném důsledku za to měl zaplatit. Dostáváme se nyní k Satanovu hlavnímu cíli. Už od samotného Ježíšova narození Satan věděl, s kým má tu čest. Proto uvedl do pohybu plán s cílem zabít jej hned po narození v podobě vyvraždění celého zástupu nemluvňat. Satan klidně vyvraždí zástup lidí, aby dostal jediného z nich. Po tomto úvodním pokusu již nemáme záznam žádného dalšího nepřítelova úsilí, až do chvíle, kdy Ježíš překračuje pomyslnou čáru mezi svým soukromým životem a veřejnou službou. Okamžitě se střetává s nepřítelem. A s jakou nabídkou Satan za Ježíšem přichází?
padneš-li přede mnou a budeš se mi klanět. Matouš 4:9. Uctívání je tím, oč Satanovi jde. Pak je zrazen a je to zase tato věc, která jej provází až ke kříži. Padneš-li přede mnou a budeš se mi klanět. Toto pokušení Satan předkládá nejrůznějšími způsoby. Satan chce pouze uznání. Chce jen to, aby mu někdo přiznal nějaká práva v tomto vesmíru. Ježíš ale tyto jeho nároky nikdy neuznal, stejně jako Mordechaj odmítl uznat nároky Hamana. Je to jedna z nejkrásnějších částí knihy Ester. Máme tu Hamana, což je předobraz ďábla, který tvrdí, že je někým. Získal velikou moc. Každý se mu klaní. Mordechaj ovšem odmítá přiznat Hamanovi byť jen trochu slávy. Vše ignoruje a Haman na to reaguje těmito slovy. Mám mnohý majetek a mnoho dětí. K čemu mi to všechno ale je, když mě tento jeden muž nectí? Ester 5. kapitola 9 až 13. Je to předzvěst, je tu jeden, který znamená víc než všichni ostatní, a dokud ten jeden nebude odstraněn z cesty, nepřítel nedosáhne svého. Tento jeden neuzná Satanovy nároky. Tento jeden je předurčen k tomu, aby přivodil Satanovu zkázu. Pán Ježíš se s tím potýkal po celou dobu. Odmítl však Satanovi v tomto vesmíru přiznat byť i jediný atom práv. Ježíš byl připraven se mu postavit. Byl připraven získat všechna boží práva skrze svou vlastní osobu. A přijít s těmito právy až k Božímu trůnu. Když vše dokonal, pokračoval ten stejný boj v církvi. Pochopte, pro církev je to stále zásadní téma. Ti, co uctívají, a to, co je uctíváno. Poskytování či neposkytování místa nepříteli. Pouze Duch Svatý v moci vítězného Krista a prostřednictvím jeho prolité krve je schopen v této výzvě obstát. Nezlehčujme tuto věc, dívejme se na toto zásadní téma s velikou radostí, zároveň si však uvědomujme, že platí ne silou ani mocí, ale mým duchem praví Hospodin. Pokud Pán Ježíš Kristus potřeboval k vítězství nad Satanem věčného ducha, oč víc tuto moc potřebuje církev. Závěrem je třeba říci, že Duch Svatý vždy vyžaduje, aby byl kříž základem jeho aktivity při konání Boží vůle. Uchyluje se ke kříži vždy, kdy se jedná o Boží slávu, protože kříž poukazuje na odstranění všeho, co slouží Satanovým zájmům. Co to bylo v Kainovi, co posloužilo Satanovi? Chamtivost, osobní ambice, žárlivost a pýcha? To vše hrálo při zavraždění Abela svou roli. Jeho vražda však ve skutečnosti byla vyjádřením nenávisti vůči Bohu. Kain, co by nástroj pravděpodobně neviděl hlubší podstatu tohoto zločinu. Co to bylo, co posloužilo Satanovi v případě Bileáma? Lakota, chamtivost a světský zisk. Kříž se vykazuje odstraněním a zničením všeho, co slouží Satanovi.
All of that's expressed in one word, self. To vše se dá vyjádřit slovem já. Silnějším výrazem je tělo. Někteří lidé netuší, co máte na mysli, když hovoříte o těle. Tělo je však jen jiným označením pro naše já. Já je velmi rafinovanou věcí. Skrývají se za ním vlastní zájmy, sebevyvýšení, sebezáchova, stejně jako seberealizace, sebeprosazení. Zahrnuje také všechny ty myšlenky o vlivu, prestiži a tak dále. Naše já má mnoho tváří a každá z nich slouží satanovi. Slouží mu rovněž i jiným způsobem, a sice tak, že rozdělují boží práva a uzurpují si boží postavení. Proto všude tam, kde je náznak či nástin projevů našeho já, boží sláva je zastřena a je třeba se uchýlit k moci kříže. Kříž není v rámci božího jednání využíván proto, aby nás Bůh pokořil. Kříž v konečném důsledku sleduje jedinou věc, boží slávu. Když jakýmkoliv způsobem umožníme našemu tělu projevit se v chování boží nádoby, ďábel se chopí svých práv a přijímá to jako uctívání, což vede k zastření boží slávy. Kříž musí být středobodem všeho. Boží nádoba, to je to, oč Bohu jde. V tom je skryt celý boží záměr, protože o tuto nádobu má Bůh prvořadý zájem.